Měl jsi někdy po těch otřesech, že jsi fakt si nepamatoval? Já jsem dvakrát, jsem měl. Jsem měl 2017 v Paříži na mistrovství světa proti Finům. Jsem dostal dělo, že jsem si dal vlastně i o plexi, co za mnou. Mě takhle vyjeli oči nahoru, to mi říkal Peťa Mrázek vlastně za naší bránou. No, já jsem na střídačku a říkám si, tebe, co tady dělám? Kde jsem? Proč tady jsem? Pak říkám, psal jsem OK, můžu na let, šel jsem na let, tam jsem jezdil, jak kdybych byl po první životě na bruslích. Dostali jsme góla, ještě minus jedna, tak jsem slez. Říkám si, hele, to asi nepůjde dneska už, tyvo. No a pak jako nakonec jsem to mistrovství odehrál, ale to bylo jeden z těch těžkých, vlastně, který jsem jako řekl, že jsem v pohodě, i když jsem relativně v pohodě byl, ale ten stav hned po tom hitu v pohodě určitě nebyl. No. I ten zápas si dohrál, nebo ne? Ne. Jedno střídání, dvě maximálně, ale pak to prostě nešlo. Já jsem byl úplně mimo. A zpětně asi nebylo úplně vhodné, abys to mistrovství dohrával, co? Když na to koukáš. Tak to bylo těch ran víc, jako to, když se bavíme o 8 nebo 10 ranách, takhle, kde jsem měl si dát třeba týden minimálně jako toho, že jako klidu, ale prostě tak to bylo jinak. Ta doba, můj největší problém byl, že já jsem nechtěl bruslit v tréninkách. Takže zranění hráči, co dělají, tak brusli navíc po tréninkách a jako tvrdě. Takže já jsem hrál, i když by mě tam měli odvést na vozíku, já jsem prostě chtěl hrát zápas. Takže proto já jsem i hrál tolik, i přes nějaký ty zranění drobnější i větší. Prostě já jsem hrál pořád zápasy. Já jsem nechtěl na těch tréninkách prostě bruslit 30 minut navíc než ostatní. Já jsem prostě ty zápasy odehrál a nakonec i z toho důvodu si myslím, že jsem to takhle zatnul, jo, ty roky, ale já ničeho nelituju upřímně, takže bylo to moje rozhodnutí a odehrál jsem tam spoustu let a jsem v klidu docela.